Není to tak dávno, co Fernando Alonso končil pomalu každý závod na pódium a zdálo se, že jen otázkou času nezíská svoje 33. vítězství. Aston Martin byl druhý v šampionátu a nikoho nenapadlo, že by se mohl propadnout. Bohužel právě to se stalo. Po závodě v Austinu jsou v šampionátu pátí a Alonso se propadl až na čtvrté místo v tabulce. O Storlovi ani nemluvím. Co se tedy stalo Aston Martinu? Esther Martin se letos ukázal na předsezónní testování ve velkolepé formě. I přestože že Stroll byl mimo kvůli zranění rukou, vypadali jako druhý nejrychlejší tým a v prvním závodě také skončili P3 pro Alonza a P6 pro Stroll a odešli z Bahrajnu s druhým místem šampionátu, čímž přeskočili o celých pět míst oproti Loňsku. Pokud vás zajímá, jak se jim tento doskok povedl, můžete se podívat na toto lehce starší video, ale krátce řečeno, přes zimu do týmu přišla hromada nových lidí z Red Bullu, Mercedesu a tak dále a dokázali implementovat hodně zlepšení. Bohužel zhruba od Monaka se začal Aston Martin proti konkurenci propadat a z druhé místa se propadli až na páté místo, kde už pravděpodobně zůstanou. Existuje několik teorií, proč k tomuto propadu došlo. Je například možné, že Aston Martin zpomalili lehké úpravy a vyjasnění pravidel, zvlášť v oblasti ohebných křídel a aerodynamických ploch, nebo lehká změna v konstrukci pneumatik Pirelli, které eh, došlo během sezóny. Realističtější vysvětlení bude ale, že Aston Martin byl prostě a jednoduše překonán na upgradech. Jak Mercedes, tak Ferrari, tak McLaren během sezóny přinesli hodně velkých upgradeů, které zvlášť u McLarenu úplně změnili jejich formu a je vpřed. Tyto týmy také měly velké a jasné mezery, které potřebovali zaplnit, ale Aston Martin měl již na začátku roku velmi solidní auto, na kterém se hůř hledá vylepšení. Vedení Aston Martinu přiznalo, že jejich upgrady nefungují tak dobře, jak by chtěli. V posledních závodech se dokonce začaly vracet ke starším verzím auta i přes tento relativní propad, ale stále Aston Martin letos je o dvě příčky v šampionátu výš než loni a stále čeká na novou infrastrukturu v podobě větrného tunelu, i když do nové továrny již se přesunuli. Technický tým Estonu nyní čeká mnohem těžší úkol než měli loni a to přijít s novými nápady nejen implementovat to, co už dělají ostatní. Pokud ale vážně chce Aston Martin bojovat někdy o šampionáty, musí nejdřív vyřešit problematiku svého druhého řidiče. Stačí se jen podívat na poměr bodů mezi Alonzem a Strolem a je vám jasné, proč jsou pátí. Alonso drží 77,5% bodů z celého týmu a pokud by měl tým dva Alonzy, tak by mohli být klidně na tom druhém až třetím místě v šampionátu. Strole prostě nestačí na Alonza, což by bylo i do jisté míry pochopitelné. Alonso je přeci jenom dvojnásobný mistr světa a i přes jeho věk stále řídí naprosto fenomenálně. Ale i pokud vezmeme v potaz, že porazit Alonza je téměř nemožné, Stroll se ale stále by měl pohybovat o dost blíže, pokud chce být v týmu, který chce bojovat o šampionáty. Je sice pravda, že v několika závodech měl prostě smůlu z nespolehlivosti auta a byly i momenty, jako třeba velká cena Španělska, kdy byl rychlejší než Alonso, ale Stroll je ve Formuli 1 už 7 let a nemůže být prostě takto nekonzistentní. Všichni moc dobře víme, proč Stroll se stále drží v tom místě. Jeho otec vlastní Este Martin a chce evidentně vidět si na vyhrávat, ale to se prostě neděje a navíc to začíná i škodit týmu samotnému. Pokud Leland Storch chce vidět skutečně Aston Martin bojovat o šampionáty, obávám se, že bude muset lánce odsunout jinam. Neberte mě špatně, lánce je ve svůj den velmi rychlý a e, nějak řídit taky umí, ale evidentně ne dost, aby mohl bojovat o šampionáty ve Formuli 1. Aston Martin má navíc výborné místo kam s ním. Mohli by ho přesnout do nového programu Aston Martinu ve Vec, e, jako například Antonio Giovinazzi, který nedávno vyhrál e, Le Mans s Ferrari. Kým strola nahradit už ale bude složitější. SM Martin určitě může být velmi zajímavé místo pro hodně řidičů. Pokud navíc budou stavět s Hondou vlastní motory pro rok 2026 a budou mít zcela nové zázemí, mají velmi dobrou šanci na úspěch. Když už jsme uspojení s Hondou, nabízí se nám Yuki Sonoda, který je junior Hondy. Letos řídí velmi dobře a myslím si, že by mohl výborně sekundovat Alonzovi. Aston má také svého juniora a mistra světové Formuli 2 Filipe Dragoviče, ale těžko říct, jak ten by se porovnal s Alonzem a další by se určitě taky našli. No to by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, můžete dát odběr, podívat se na toto video o úspěchu ST Martinu od začátku sezóny nebo můžete navštívit náš nový anglický kanál Lights Out. Každopádně já se vás chtěl těšit zase někdy příště, tak ahoj.